Už točím, hoši, pozdravte do videa. Good. Ahoj. Já bych pozdravil i můj kamarád, ale na to si musíte ještě počkat. Hoši, tak jdeme. První chroma dvojka. Joj. Nevidím do píčky. Nevím co... Z toho určitě prostě nic nepadne. Stat Track Worm God, AVPčko, to je tak, jestli je Factory New, tak 8 euro. Možná. Ty jsi taková? Vše z Brusulový. A vepečko? Počkej, koukni na to. Já i na to máme to kouknou. V chatu. Já jdu do chatu. Prdele, vlez mi to je. Další. Pojď něco dobrýho. Dobrýho, joj. 5-7 Monkey Business tam byla, ale kafe 200 padina. Ale teď nějakou random. Další modrá, dobrý. To víš, to bylo jediný, co mi padlo dobrýho a teď už nic nepadne. Teď tam padne úplný hovno. Já mám hlavě světímek, tak to roztoč a si budu dělat omeletu, ty vole. No ale fakt nic nepadne, hocho. Tak shadow caseku. A čum kámo, teď to ti úplně, ty vole, teď to ti úplně padne nějaký náser. Ahoj. Ticho, ty to tak. Tyčo, vole. Ne, USP kill confirm tam bylo. Mi tam proskočilo, ne. Vítko. No. Blázne. Golden Coil! Co? Jo, Golden Coil. Hej, Factory New, prosím. Lehce opotřebený Golden Coil. Čum do toho. Čum do chatu. Trhubu, ty si fakt Čum do chatu. Čum do chatu. Jo. já to vidím. Jo. Ty Pěkný. jsi fakt zasraná špína, to mi dáš. Jo. ty to streamuješ nebo co? Jo, už ti to streamuju. Ne, skoro AK Elite Build, Stat Track. Skoro. AK Max 7 Heat. Nejde zapnout ten Upilovaná brokovnice origami, hoši, úplně nejlepší, to je za 350 000 euro. Jo, už se to nahrálo. Ty si fakt špína, že pak Golden Coil, ty hajzl. UMP Riot. Pěkný. Ty do hajzlu. No. Díky kámo, víš. Ne, prodáme tam Hyper Beast. Já mám jako nůž, vole, ty čo bych se posral. No, já taky. Už by byl třetí, krásný. Koupil pěkně to prostě nechci. Víš co, Gaben is watching you. To je, Tady napsaný, víš co na tom, tady, tohle Gaben is watching you. Počkej. Ne, tady mám jenom moje AKčko. Já viděl P250. Ty kráso, to se seká jak hovado. Nevím proč. nevím proč Ale- já tam nemůžu jít k tobě. Tak jdem- kurva. Musíš vyměnit strany. Na jaký seš mapě, co to je? Ježiš, to je taková kravina. Taková kravinovská. Kdo tu po mně střílí? Oši. Negev! USPčko Tork. Pěkný. Poslední falčonka. Z toho mi padne Gali Rocket Pop. Jako, můžete to nechat? To je... Aha, to je bot. Ahoj všichni. Jakože já jsem ho nemohl sejmout, kurva. Ty to tam po tobě... Poslední čtyři taky dropy. Jakože Ahoj. on měl
česty. Teď je otvíráno. A už máš poslední. Ne, teď mám poslední dvě, no. A co se otevřelo všechno? Golden Coil a Statrek AVP Wormgod zatím jenom. Což se na tom vydělal, co? Nevím ještě, jako asi moc ne, ale... Tak mi řekni, kdy už je to něco poslední, nebo tak? Teď mám poslední, úplně poslední. Tak to něco otevřeš, i když to bude modrý. Už pojďte knife, prosím. Upilovaná obrokovnice origami už asi po 10. Ale OK, dobrý jako. Takže... takže máš Wormgod, Stat Track. Z Brusu novej. Jo. Golden Coil, lehce opotřebený. A chci opotřebený Golden Coil. A Statrek Wormgod.